Hello everybody, and today we're gonna play Super Set. Now, what should we do? I mean, we should get to finish this game or do more. Not sure, but let's find out. Level 36, let's go! Zajíc Z před další akcí v břichu má jak na atrakci. Neboj, Zajdo, ty to zvládneš. Celý svět je tvoje manéž. Yeah, thanks. Level 37. Pankrát, servát, bonifát a teď i špuntifát. Okay, two more to go. Level 30. Okay, what the fuck is this shit? Okay, two more to go.
There we go. Ach, jich ouvej, já se bojím. Co když tohle neustojím? Nenervuju trochu moc? Počasí, jdu na pomoc. Don't worry, dipshit. I will be fine for that. Now the grand finale, level 39. Zajít z hrozně trémy. Myslel jenom na problémy. Teď, když má strach, nadechne se. Tamhle letí, jak se nese. Now, grand finale. Tak tohle je postavený na hlavu. Thank you.
What the fuck is this? There we go. Vidíš? A máš hotovo. Myslel jsi, že to nedokážeš. Řekni, Zetko. Vidíš jo? Prgo, to je vážně všechno? No tak to je paráda. Trému jsem měl teda pěknou, ale teď jsem jako A. Neřeš přece abecedu. Vždyť máš talent největší. Věř mi, Zajdo, zvládl bys to, i kdybys byl tvrdé I. Oh, we did. Okay, I need 37. How the fuck should I know? Well, fuck it. You know what, this is a good game. I mean, you have fun in it. I mean, not sure what the hell it's designed for, but you should have it again. So anyways, bye.